Kozorozi, nejlépe vám prospěje čas věnovaný svým vnitřním ranám. Březen vám může přinést příležitost nechat za sebou minulost, a to velmi zásadně. Zejména nějakou bolavou, ale také různé spory a nerovnováhy v životě. Můžete je více cítit, můžu se k vám více vracet. Ale když zpomalíte, nebudete se vzpírat a zbytečně hádat, plýtvat silami na ty zbytečné spory, myšlenky a hádky, tak se všechno srovná samo. Nenechte se tady stáhnout do toho trchtýře, té zbytečně zmarněné energie, a zkuste se uklidnit a říct, že ono se to vyřeší samo. A když něco nepůjde podle vašich plánů, též to nelámejte přes koleno. Prostě ještě nenazrál ten pravý čas. Takže pro vás může být ten březen trošku takový nešikovný, ale hodně toho srovná sám. Tak si zkuste opravdu odpočinout a nechat rány zhojit, protože to, že se tam v tom nic neděje, je možná proto, že potřebujete čas. A to, aby se nic nedělo. Tak pěkný březen.